Já jsem si připravil prezentaci, ve které budu spíše vás informovat, nebo chtěl bych na vás předvést to, co funguje v praxi a to, co probíhá v praxi a čemu byste se měli vyhnout. A vycházím z toho, že za posledních těch 7 let jsem se zúčastnil několika stovek výběrových řízení a byl jsem součástí několika desítek implementací, takže v podstatě všechno to, o čem budu mluvit, bude z praxe a chtěl bych s váma sdílet 10 nejčastějších chyb, omylů, domněnek, fuck-upů, jakkoliv to pojmenujeme, ale prostě ty věci z praxe, se kterými se vždycky jako potkáte, ať chcete nebo ne, v menší nebo větší míře. To, co bývá nejčastěji opomíjeno, je technologie a bezpečnost. Bohužel drtivá většina výběrových řízení tady toto opomíjí. Nicméně je to opomíjeno do doby, dokud se nic nestane. Ve chvíli, kdy se cokoliv stane, tak už je to obrovský problém. Jo, ten podvozek, ten motor, na čem ta aplikace běží, je skutečně jedna z klíčových věcí. Takže bych doporučil, aby se výběrových řízení zúčastnili mnohdy i IT ředitele nebo někdo, kdo zná alespoň trošičku IT, a aby to skutečně nebylo tak, že markeťák nebo obchodník dostane to výběrové řízení na starosti a víceméně tím skončí. Čemu byste se měli taky obecně vyhnout, jsou méně rozšířené technologie, a to hlavně jako z toho důvodu, je obtížné najít vůbec ty lidi, kteří by se tedy na té platformě věnovali. To znamená, pokud jsem si dal tady konkrétně technologii Ruby on Rails, tak najít programátory, je to jejich jak šafránu, jo? Je to prostě jako problém obecně. Nebo pokud byste dospěli do stavu, kdy firma vytváří nějakou svou specifickou proprietární framework nad danou aplikaci, tak je to úplně stejný problém, protože ve chvíli, kdy jim odejde, většinou to bývá u menších firm, 2-3 lidé, tak než se do toho zpátky dostanou, trvá to hrozně dlouho. Dejte si na to pozor, je to jeden z klíčových bodů v rámci výběrového řízení. Druhým zásadním problémem, který obvykle v rámci výběrového řízení bývá, je definice toho, jaké máte prakticky jako očekávání. Jo? Jak má vypadat to zadání. Jestli budeme působit na českém trhu, budeme působit v zahraničí, budeme využívat ten B2B portál jako primární kanál, je to doplňkový kanál. Jak se chci odlišit od konkurence, co je ta přidaná hodnota? Mnohdy v rámci výběrových řízení tady tyto otázky rozklíčováváme a řešíme to s tím zákazníkem, protože často toto zadání bývá opomíjeno a tím pádem není jasné, kam se vlastně ten zákazník chce vydat a pak se na konci divíme, že to, co dostal, to, co jsme společně vyrobili nebo to, co jste vyrobili, není to, co on vlastně potřeboval. Připravenost. Definice roli, to znamená, kdo v rámci toho výběrového řízení na straně zadavatele stojí, kdo je ten, který prakticky bude rozhodovat v rámci výběrového řízení. Taky velmi často bývají různé hlasy, různým způsobem se řídí ty výběrová řízení. Vy si musíte i sami jako interně odpovědět na to, jestli máte člověka, který B2B e-commerce platformu stavěl, nebo jestli tomu alespoň trošku rozumí. Pokud ne, tak zase se dostáváte do toho stavu, kdy výsledek je mnohdy úplně jiný, než to, co jste ve finále očekávali. Nebojte se si to interně přiznat, většinou se teda jedná o majitele nebo ředitele, že to není skutečně ten stav, že byste měli interně toho člověka, který je až tak moc připravený, který tomu skutečně rozumí, a najměte si ho klidně zvenčí. Ten výsledek vždycky bude stát za to a dostanete se rychleji k cíli. Typickým problémem, který v průběhu implementací nastává, je součinnost z pohledu napojení na informační systém. Tak jak tady bylo dříve prezentováno na panelovce, tak se říkalo, máme tady Helios, máme tady vlastní informační systém a v oblasti B2B předpokládám, že už naprosto všichni mají nějaký informační systém. Jo? Ale kolik z lidí, kteří mají ten informační systém ve firmě, ho znají skutečně důkladně? No, to je jako velmi klíčová otázka, bývá to obvykle brzda v rámci implementace a pak se dostaneme zase jako k dalšímu bodu, který na to navazuje. Ve chvíli, kdy nebudete mít součinnost při implementaci na úrovni informačního systému, tak ten celý projekt, který máte připravený, který chcete realizovat, tak na to může skončit, může na tom dojet. Co se obvykle velmi těžce posuzuje, jsou cenové nabídky, protože za těch 7 let posledních, kdy jsem se zúčastňoval velkého množství výběrových řízení, jsem zaznamenal pouze jednu fakt perfektně připravenou zadavačku, která obsahovala už kompletní zadání specifikaci toho projektu. Obvykle
dostanete 2, 3, 4, 5, možná 10 stránkový popis toho, co očekáváte, ale u větších projektů se tady toto nedá absolutně rozeznat. Je to, jak kdybych řekl, chtěl bych si koupit vůz, který mě dostane, osobní automobil, který mě dostane z Ostravy do Prahy. A teď toho výběrového řízení se zúčastní Renault, Audi, Škoda, Bentley. A jak chcete posuzovat, jako, kdo je ve finále lepší, když všichni vlastně splňují tu vlastnost, že se dostanou z místa A do místa B? To znamená, u obecného zadání je ten rozptyl cenový mnohdy velmi razantní. Setkal jsem se s tím a je to vlastně nedávná jako zkušenost, kdy jsme byli v rámci výběrového řízení s cenovou nabídkou zhruba za 3,5 milionu a nejnižší naše konkurence tam bylo za 700 tisíc. A my jsme vlastně jako posuzovali, kde ten rozdíl je, v čem vznikl, proč vznikl. Když vezmu příklad vyhledávání, jenom takovou jednoduchou funkčnost, tak vyhledávání se dá naprogramovat 10 různými způsoby. Můžu řešit překlepy, můžu řešit úroveň vyhledávání, kam až se všude dostanu. Ale to v rámci toho zadání, anebo naopak v rámci té cenové nabídky, jako není ten zadavatel schopný posoudit. Proto si vždycky vyslechněte veškeré ty nabídky a posuzujte až na základě konkrétního vysvětlení, jo? Abyste srovnávali jabka s jabkama a ne jabka s hruškama. To je jako velmi klíčová věc. Občas se nám stává i to, že přijde zákazník a říká, mám na e-shop 1 000 000 a potřeba bych ho mít hotový za 3 měsíce. Není to nereálná představa, je to reálné, ale za předpokladu, že je tam maximální součinnost, je připravený, nedělá žádný jiný projekt, ale v praxi úspěšnost možná kolem 1%, více určitě ne. Takže pokud někdo tady přichází v květnu, v červnu a říká, tak do konce roku chci mít hotový e-shop, abych mohl od ledna prodávat, tak mnohdy i těch 6 měsíců bývá málo. Jo, je potřeba se skutečně si připravit ten harmonogram tak, aby to dávalo vůbec smysl. Docela často se hovoří i o vlastnictví zdrojových kódů, to znamená, pokud si necháte naprogramovat svůj e-shop, chcete mít pseudo touhu vlastnit ten zdrojový kód, tak to ještě ve finále vůbec nic neznamená. Proč? Zase protože pokud nejste u té implementace a nemáte interní IT tým a myslíte si, že vám v průběhu roku, dvou přijde nějaký jeden ajťák, který vám ten počítačový program začne spravovat a jedná se o větší počítačový program, není to skutečně řešení, řekněme za 500, 600, 700 tisíc, je to něco většího, tak se šeredně plete, protože než nasaje ty informace, které v tom portále jsou, jak je to napsané, pochopí architekturu, nemluví o tom, pokud by to bylo napsané ve specifickém frameworku nebo v nějakých technologiích, které jsou obtížnější, tak to radši přepíše celé to řešení. Takže pokud si někdo z vás myslí, že bude vlastnit zdrojový kód a není u implementace, anebo si nenechá zaškolit ten tým, tak je to jenom jako dobrý pocit. A je to možný, přesně tak. Rozpočet a projektová rezerva. Tak každého z vás v podstatě zajímá, kolik ten produkt bude stát. Jo? Znamená, jaký si mám připravit rozpočet. Ideálně, abych věděl úplně přesně na korunu, co to bude stát a potřebuji mít jasně jako definovaný rozsah toho projektu. Ale čím větší projekt budete implementovat, s tím větší projektovou rezervou musíte počítat, protože ty změnové požadavky přijdou vždy. Nikdy se nestane, že by ten analytik, a ať je jakkoliv dobrý, aby zanalyzoval kompletně celý projekt. Je to nereálné. Naprosto běžně se stává to, že vznikají změnové požadavky a my doporučujeme alespoň 10%, abyste počítali s nějakou projektovou rezervou. No, mám tady ještě poznámku agilní vývoj versus klasický vodopádový způsob vývoje. Vodopádový způsob vývoje znamená to, že si jasně definujete rozsah projektu a máte jasnou cenu. Ale zákazníci by chtěli nejčastěji vyvíjet tak, aby měli jasně definovanou cenu a mohli si definovat zadání v průběhu projektu. Jo, tam se to vlastně trošičku pere. Agilní vývoj má obrovskou výhodu v tom, že dokážete dělat velmi pružně ty změny, ale na druhou stranu vy nevíte vlastně, kolik vás to na konci bude stát, byť můžete mít nějaký odhad, nějaký finanční zhruba rámec, ve kterém byste se měli pohybovat. Standard je, řekl bych, jako doslova slovo, které není vhodné u zakázkového vývoje používat, protože standard neexistuje. Pokud děláte zákaznický vývoj, můžeme se hádat o tom, co ten standard je. Pro mě je standard úplně něco jiného, než třeba tady pro Magdu, nebo pro Martina, nebo pro Jirku. Jo? A nedá se říct v rámci B2B, však na Alze to funguje.
na datartu to funguje a podobně. Prostě nespoléhejte na to slovo standard. V rámci ať už zadávací dokumentace, nebo pak samotné realizace se docela často dostáváme ke slovu wireframe, což je, předpokládám, že všichni z vás znají, co je to wireframe, a docela často ten wireframe ve finále na začátku té implementace navyšuje celkový rozpočet. Ale z dlouhodobého hlediska, z celkových nákladů, ty wireframey, které uděláte na začátku, tak vám ty náklady šetří. Proč? Protože nakreslit wireframe je pořád levnější, než případně pak upravovat několikanásobně ten e-shop, protože už do toho vstupuje více profesí. Pokud by si někdo zase myslel, že vytvořit wireframe řádově, nebo wireframe, udělat studii, to znamená udělat výzkum, nakreslit wireframey a následně je otestovat a ten rozpočet se bude pohybovat v řádech desítek tisíc, tak je to jeden velký omyl. Jo, wireframey tady klidně můžou začínat řádově na 100 tisících nebo můžou se pohybovat řádově ve 100 tisících, což Aconvert tady určitě potvrdí. Tak, Iroda. Implementace více systémů souběžně. Je to nesmírně složitá věc. Ve chvíli, kdy budete implementovat B2B portál a zároveň do toho začnete buď měnit, anebo chcete implementovat nový informační systém a k tomu dodělat B2Bčko s tím, že 1.10. končí implementace B2Bčka a 1.10. končí implementace ERPčka, 1.11. chcete najet s B2Bčkem, tak zase je to mnohdy nereálné, protože ten implementátor, který dělá to B2Bčko, potřebuje velké množství dat, které v tom informačním systému máte. Ve chvíli, kdy ho budete teprve implementovat, vy ty data nemáte, máte pouze nějaký testovací vzorek a pak dochází ke stavu, že vám nesedí v podstatě databáze. Oni se liší. Ty datové struktury jsou naprosto rozdílné a zase potom dochází k prodloužení termínu dodání a ta špatná nálada prostě vzniká na obou stranách. Není spokojený zadavatel a není spokojený ani dodavatel. Samozřejmě můžete implementovat jak VMSko, CRMko, ale obecně, pokud budete dělat implementaci více systémů souběžně, je tam jedno obrovské riziko, upozorňuji na to a stává se to taky jako velmi často. Naposledy se nám to stalo zhruba tak 2 měsíce zpátky při implementaci, kdy zákazník během spuštění se rozhodl přejít na novější verzi informačního systému, byť se dušoval celou dobu, že datová struktura bude úplně stejná. Nebyla. Tak, dokončení projektu. Ve chvíli, kdy už jsme si prošli výběrovým řízením, nakreslili jsme si wireframey, zjistili jsme si ceny, technologie a tak dále, dostáváme se do fáze, kdy bychom chtěli spouštět produkt, nicméně s ohledem na nějakou nesoučinnost, která vždycky vznikne. S ohledem na interní procesy, které můžou být různé. Vzniká špatná nálada, je tam obrovský tlak na to, abychom dodali hotový produkt tak, aby mohl najít do toho online. Nebo naopak blíží se zahájení dalšího projektu. To jsou všechno jako věci, které se v praxi naprosto běžně stávají. A s čím vy musíte počítat, nebo na co byste se měli zaměřit, je dotáhnout ten jeden projekt alespoň do konce, protože ve chvíli, kdy ho zpomalíte anebo ho oddálíte, veškerá energie, snaha a motivace je pryč a dostat se k tomu zpátky po 2-3 měsících je nesmírně náročné jak pro vás, tak pro toho implementátora. On už mezi tím udělá jiný projekt, dostane se do úplně jako jiného projektu, do jiných myšlenek a vrátit se zpátky není vůbec jednoduché. No a posledním bodem je síla brandu. Já se docela často setkávám s tím, že v rámci výběrových řízení sedí proti mě ředitel, majitel a říká, my jsme jako hrozně známý brand, máme hrozně silnou značku, ale oni si to bohužel myslí jenom tady jako oni sami ve finále. Protože ty B2B firmy vesměs nemají vůbec silný brand a měli by na tom hodně zapracovat. A dneska tady padlo i několik otázek, jestli třeba Sonepar půjde do B2C, no já si osobně myslím, že půjde, že to je jenom otázka času. Jo, to dříve nebo později prostě přijde. Stejně tak, jak Ondra Minář z Navigatu vlastně popisoval, že oni začali B2C a jsou i v B2B. Je to cesta, která je pouze otázka času, kdy se jako tou cestou vydají. Nebo půjdou na nějaký marketplace, ale je to určitě něco, co vás čeká. A proto i v rámci B2B firem byste neměli marketingem opomíjet. Tím, že nemáme mnoho času a měli jsme nějakých
15-20 minut, tak musím předat slovo ještě tady kolegovi Davidovi. Pokud by vás cokoliv zajímalo, já jsem to musel vzít jako velmi obecně, velmi zrychleně, mohli bychom o tom mluvit hodiny, tak buď si mě odchytnete někde tady vzadu, a nebo na terase, nebo u baru a můžeme se podívat do většího detailu. No ještě než tě propustíme, tak jsou tady dvě otázky na slajdu. Když budu chtít custom řešení e-shopu, kolik je za vás minimální investice? Co znamená custom řešení? Je to prostě hrozně individuální. S něčím málem se dokážeme vejít do milionu nebo milion korun. Ale ve chvíli, kdy budeme stavět cokoliv většího, tak se můžeme bavit o jednotkách milionu korun. Úplně v pohodě. Mm-hmm. Je to všechno o tom zadání. Chci dům, chci auto. Jaké? Co to auto má umět? Mm-hmm. Dobře, takže od milionu korun. Od milionu má korun. Smysl ti volat. Přesně. Dobře. Jak řešíte rozdíl mezi požadavkem na agilní a waterfall vývoj na smlouvách? Máte dva typy smluv, agilní a waterfall, nebo se způsob domlouvá bokem mimo smlouvy? Snažíme se bokem nic nedomlouvat. Ale ty a jde vám to? A jde nám to. Ty smlouvy vždycky jako dopadnou, buď jsou podepsány o něco málo po zahájení jako projektu, anebo těsně před ním. Ale je to tak, jsou dvě typy smluv. Buď se jede klasickým vodopádovým způsobem, klasický waterfall, anebo se jede pak agilním způsobem a definuje se v podstatě jenom rozpočet za ten daný tým nebo za toho daného jedince, jak ho využije druhá strana, to už je pak druhá. Tak děkuju, já navážu na Dana. Mě volejte klidně už od míň než od milionu. My jsme s tím v pohodě. Já jsem měl původně takovou myšlenku, musím říct, že jsem se teda tady dozvěděl mnoho zajímavého, hlavně jak říkal třeba Ondra Minář, že využívají ten Helios naplno, tak my máme v Aconveru SAP, tak jsem přemýšlel, kdy to začneme využívat naplno. Zatím využívá naplno on nás teda. Ale to přijde. Dan končil celkem hezky brandem a já jsem si tak říkal, že by bylo hezký s tím začít. I kolegové říkali, to je taková tvoje hlavní doména. Já říkám, no, Dan s tím skončí, mohl bys to rozebrat. Říkám, no, a pak říkali, budeš mi na to cca 20 minut. Tak jelikož to není instantní blok, ale expertní blok, tak mám trošku upravený téma. Kliká to? Kliká. Super. Já bych se rád pobavil o tom, o soužití obchodu a marketingu v B2B, protože mnoho lidí si myslí, že my v Aconveru naše hlavní doména je to, že naklikáme PPCčka nebo pošleme e-mail. Jsem ještě včera říkal, že to umí každý blbec, ale pak jsem zjistil, že to říkám PPCčkařům, takže je to poměrně snadnější část té práce a my se často setkáváme s tím, že řešíme ten problém nad tím, to, jak vlastně ten klient přistupuje k tomu marketingu, a protože jsme konzultační společnost, tak tohle je ta hlavní doména. Já jsem se tam snažil zapracovat i nějaký data aktuální, co se týká covidu. Bohužel oni jsou v B2B tak strašně rozporuplný, že některým typům firmám se extrémně daří, některým se extrémně daří, takže ty souhrný čísla vlastně vůbec nedávají smysl, když se to smíchá dohromady, a pokud bychom to chtěli oddělovat, tak tady na tom strávíme 2 hodiny, takže mám tam nějakou drobnou ukázku. Tím, co my nejvíc vnímáme jako specifiku B2B marketingu, jsou nějaký základní aspekty, ať asi můžeme bavit o tom, že ten nástup digitálu a toho e-commerce prostředí je tam hodně opožděný. A moc hezký bylo, že se tady říkali, že vlastně mnoho věcí z toho B2C se použít nedá. To si taky málo kdo uvědomuje, bohužel. Potom velmi často my se setkáváme se špatnou souhrou marketingu a salesu nebo obchodu, protože oni velmi často si třeba kanibalizují KPIčka, a ten digitál tam není správně úplně zasunutý, jo, protože ten digitální marketing se do té zákaznické cesty zasouvá jako mnohem víc než nějaký billboardy nebo televize. Ty jsou opravdu lepší pro tu stránku toho brandu, ale pro to obsloužení toho zákazníka ty digitální nástroje jsou důležitý, takže se musí potkávat s tím sales procesem. Panuje v B2B určitě mnohem nižší spokojenost zákazníků celková než B2C. Tady vycházím i z nějakých dat Google s Ipsosem z aktuálních průzkumů z logiky věci. A co vidím jako ještě takový poslední problém, je to, že se velmi často pracuje s obsahem z role odborníka, někoho, kdo rozumí tomu produktu,
softwaru, nějakému hardwaru a podobně, ale ne z role toho salesového týmu nebo zákazníka. A to si tady budu chtít s váma ukázat na nějakých dalších ukázkách. Tak, já mám moc technologií v ruce teda. Ta úplně první věc, se kterou vždycky s tím klientem řešíme, je, komu vlastně ten marketing patří v té organizaci. Jo, protože velmi často je ta souhra obchodu a marketingu fakt jako bídná a malá a potom se tam potkává mnoho zájmů, mnoho KPI, mnoho ročních motiváků, ale nefunguje ani jedno z toho. Jo. Já tam pak jako příklad mám dvě společnosti, které vlastně prodávají Atlassian produkty, B2B, Jira, Confluence a podobně. A v té jedné firmě, když jsme tak klíčovali, oni říkali, no, my to budujeme jako love brand. Já nevím, kolik z vás má vašeho dodavatele projektového nástroje na projektový řízení jako love brand, ale dovolím si říct, že nula. Jo? Problém byl přesně ten člověk, co to říkal, měl ten marketing na starost, byl odborník na Confluence a na Jira. Já takže věřím, že to měl jako love brand. Když se toho dotkneme, to jsou přesně ty otázky. Ono se často začne řešit už, jak tam ta firma nastoupí, co jim dělá ty kampaně a řekne, a kdo je váš zákazník, a jak se rozhoduje o nákupu, a jaký jsou touchpointy a obchodní cyklus. A ona ta otázka je jako jinde, ta je ještě nad tím, kdo z vás to dělá, proč, jaký jsou vaše KPI, jak je ten marketing do toho sales cyklu jako zakomponovaný. Jo? Protože my se často dostáváme toho, že nejdřív vyjasňujeme to, že obchodníci mají KPI na poček schůzek novejch se zákazníkama. Jo? Upřímně řečeno, už tady narazíte na problém, protože KPI schůzka pro obchodníka je ta největší blbost, co může být. Jo? Mě takhle volají 3 až 4 měsíčně, jestli mi můžou hodit schůzku do kalendáře, že jsme byli na schůzce. Jo, to správný KPI je nějaká zjištěná potřeba toho zákazníka, která se fejkuje jako mnohem hůř. A my jsme se dotkli toho, že ten marketing v B2B by měl tvořit hlavně jako obchodní a tým, ne odborníci na ten produkt jako takovej. Myslím si, že i na těch dalších ukázkách si pak můžeme říct, proč je to důležitý, protože ty obchodníci, oni se jako dokážou vcítit aspoň trochu do cesty toho zákazníka, jak jde tím produktem. Jo? Že ne každý miluje projektový nástroje a kdykoliv může probírat hodinu Jiru, tak to upřednostní přes čím ostatním. A já tady mám i na ukázku takhle pár jako konkrétních inzerátů. My vždycky na začátek děláme tomu klientovi nějaký screen toho, jak se kde prezentuje. Oni jsou z toho pak docela smutný. A líp se to prodává, upřímně řečeno. Jo? Já jsem tady krásně probral dvě ty firmy. Ten Search je nejlepší ukázka, on je to nejpochopitelnější, co se toho marketingu týče. A jeden chytrý muž říkal, že polovina peněz do marketingu se vyhazuje oknem, jenom neví která. Tyhle můžou být v klidu, oni vyhazují obě. A když se tady dotkneme, tak vidíte, já jsem si tady naskrýnoval nějaký věci. Jo. Hledáte si Jira licence, tak ta firma A říká, že mají licence výhodný a služby a jsou platinový partner. Ta druhá říká, že jsou největší český dodavatel. O licencích neříká ani slovo. Potom si řeknete, že byste hledali třeba Jira Platinum Partner, jo? Tak ta jedna říká, že mají výhodné licence a služby a jsou Platinum Partner a ta druhá říká, že mají profesionální servis. A pak už to jde snadno, Jira implementace a vás asi nepřekvapí, mají výhodné licence a služby a jsou Platinum Partner, B je největší český partner. Máte Jira alternativy, ten největší bizár, hledáte něco jiného, než patrně máte, nebo si chcete koupit, tak firma A má výhodné licence a služby, firma B je překvapivě největší český partner. Jo? Když si vyhledáte třeba Jira nápověda, což už samo o sobě asi nebude příliš jako dobrý konverzní okno, tak vás asi nepřekvapí, firma B je největší český partner a má výhodné licence a služby a je Platinum Partner. Tak
takhle to přesně vypadá, když jako tu cestu toho zákazníka nechápete. Jo, když někdo hledá licence, tak přesto, že doménou té jedné firmy, jak jste asi pochopili, je to, že prodává levní licence a té druhé, že prodává službu, tak když někdo hledá licence, tak mu jako těžko můžete nabízet super službu, moc je licence. Jo? A tohle je u B2B firm úplně jako normální, že ta segmentace je hrozně špatná. Oni většinou ani nemají žádnou PPC agenturu. Ten klik stojí třeba stovku, tak co bysme ho nevyhodili. Jo? A to zamýšlení tady u těchto firm je to přesně o tom, že tam marketing řídí produktový odborník. On říká, no my jsme prostě velký. Já říkám, to je fajn, ale já nenakup. Jako, co je to jako za USPčko, že jste velký? Jako já vás nebudu doma skladovat. Tak mně je to jedno, jak jste velký. Jo, tak občas se v tom zamyslet ještě trošku nad tím, než se začnou ty konkrétní záležitosti řešit. Už přetahuju, nebo to teprve přijde, Magdi? Dobrý jsem ještě. To já budu přetahovat. Jako druhý takový základní problém, vidím, že výrazně narůstá počet těch stakeholderů, který se na tom obchodu, na tom nákupu toho klienta podílejí. On si to málo kdo uvědomuje a málo kdo to měří. A ještě bohužel málo komu dochází, že si za to ty B2B firmy můžou sami. Jo? Protože ve většině případů se ta firma, která nabízí ten produkt, snaží zabránit jeho komoditizaci. Takže ho zesložiťuje, nebo aspoň zesložiťuje jeho komunikaci, tak aby to nebylo úplně, jo, tohle je úplně to stejné, co vám nabízejí oni, akorát je to trochu dražší. Jo, protože jsme dobrý. Tak vymyslej tomu různý další featurey, zabezpečení, jo, vytrhnou prostě z kontextu ty věci, aby se to méně komoditovalo. Hezký příklad, co týkají třeba e-mailingových nástrojů. Dřív byl e-mailingový nástroj, to bylo všechno. Dneska máme ISP, CDP, teď máme nově CDPX. Jo, teď kluci z Exponej říkali, že už by tam ještě něco přidali za to X, že už to X má i někdo jiný. A tady pak samozřejmě, já tady mám nějaký počty podle společnosti CEB, ten člověk pak přešel do jiný, tak další data už jsou z jiný, že v roce 2014 bylo nějakých 6,8 stakeholderů na tu jednu akci proti 5,14, když to rovnáme 2,17. V roce 2020 oni už predikují, že to je někde mezi 6 až 10. Jo. Ten problém je v tom, že se vám tam pak sejdou lidi, kteří mají jako různý zájmy. Jo. A velmi málo firem v B2B tohle využívá v tom, že by řekli, tak my tomu, kdo to má na starost, třeba marketingu, IT, jako nabídneme proaktivně, že mu pomůžeme vyřešit ty problémy u něj v té firmě s tím zbytkem těch lidí. Jo? Protože ty lidi z IT chtějí něco, asi víte, když za váma do marketingu přijde ITák, jak to vypadá. Jo? Nejdřív slyšíte klíče za rohem, tak už začnete děsit, pak přijde něco, chce, nikdo neví co. Jo? A tohle skoro nikdo nekomunikuje, přitom je to velká výhoda, protože vy toho člověka jako vytáhnete z velkého problému a hlavně pomůžete i sobě, protože ty lidi se ve finále musí dohodnout. A pokud ta struktura je opravdu jako taková nejednotná, tak ono se vám taky může stát, že oni najdou jednom společný jmenovatel a to je nejnižší cena. Jo? Protože prostě jiný nenajdou. Oni vyloučejí ty úplný lůzry a pak se nedokážou dohodnout, tak řeknou, že vezmou toho nejlevnějšího. A je vybavené. Jo? Takže úplně ideální jako nabízet tu službu tak, že prostě vlezete do té firmy, ideálně už samozřejmě dřív, než začne ten tender, pak je to blbý, a pomůžete jim, aby to dokázali zpracovat a dobře nastavit. My se takhle snažíme razit, nám se to zatím daří, tak uvidíme. A protože tady ten efekt, ono nejde o neschopnost to prodat tomu klientovi, ono jde o jenom neschopnost nakoupit, jo, kterou musíte vyřešit. Když dojdu, ještě furt nepřetahuju, jsem nějaký dobrý. Nedostatečný zapojení marketingu do toho obchodního cyklu, to je úplně takový jako běžný aspekt. Ve spoustě firm se bere ten marketing digitální jako dobrý zdroj leadů. Jo? A to je všechno. Bohužel už se nepracuje s tím, že třeba když toho obchodníka motivujete jako na výsledku, jo? Že on musí jako donést a to je to jediné, co se mu počítá, tak to způsobuje několik problémů.
Jeden z nich je, že ten biznis dělá sinusoidy, takže furt klesá nahoru a dolů, protože on vždycky, když potřebuje jako prodat, tak se zasoustředí na ty, který už tam má jako rozjednaný ty v obchodu a pak zjistí, že nemá koho jakoby obchodoval, tak musí zase dohodnout novou pipeline a to dělá takový vlny. A problém je samozřejmě v tom, že jemu zákazníci odpadají, protože on je nedokáže dotáhnout, chytí se jiného zákazníka. To je jako naprosto v pohodě a správný, ale takovýhle zákazníky potenciální stále by si měl převzít jako ten marketingový tým a starat se o ně nějakýma jako informacema, který jim poskytuje, nějakýma novinkama a dalšíma záležitostma, protože ten člověk to asi jednou možná chtít koupit bude, anebo půjde někam jinam, kde si na to jako vzpomene. Jo. Takže problém je, že ty zákazníci se velmi často jako zabijou už jako ve stádiu, kdyby ještě jednou z nich ta konverza být mohla. A to se týká tak jako 90% případů. Jo, oni ležejí někde v Salesforceu, tam hynijou a dokud se sami nevozvou nebo nevlezou na web, tak se moc jako nereaktivujou. Tak jeden z těch posledních takových bodů, co mám, abych se vešel do 20 minut, tak je pomalá adaptace na příležitosti, tam mám taky pár krásných příkladů. Já jsem si tady teda nejdřív vytáhl aspoň nějaký data, to jsem včera večer vytáhl z Google, ohledně B2B z jejich výzkumu s Ipsosem, co dělali, je to aktuální teď v červnu. A tam se ptali vlastně, kolik těch B2B buyerů plánuje buď doplňovat nebo obměňovat, co je jako B2B dodavatele. Většinou se týkalo teda marketingu, softwaru nebo nějakého vývoje webu. A ty čísla jsou poměrně vysoký v tom součtu. Jsou i rozhodně větší o trochu než před koronou, protože spoustě těch firm se daří nebo objevily ty bílá místa, která tam mají, že by prostě chtěli růst a on to ten systém nedá už. Jako, jo. Tady ještě zajímavá metrika, jsem tam vytáhl, hlavně z toho důvodu, proč tady neukazuju žádný souhrný čísla. Tady je vidět, že průběžnej, úplně běžnej sales cyklus B2B trvá 15 týdnů. A tady je ukázáno, že ve 49% případů se v současné době jako prodlužuje, zároveň on se v 39% případů u některých nákupů zkracuje, jo? Protože ty subjekty potřebují udělat tu výměnu. Krásný příklad jsou třeba weby, ERP systémy a podobně, kde ten růst jim zapříčinil to, že narazili na zeď a teď to potřebují rychle vyřešit. Jo? A tohle se týká úplně plošně napříč všema těma datama, čímž pádem ono je nedává úplně moc smysl zhlukovat. Proto nikde asi nenajdete žádný jako kloudný data týkající B2B. Pokud tomu s někým nechcete věnovat 2-3 hodiny, tak abyste to rozparcelovali na konkrétní segmenty a tam vám zase často chybí ty data. Jo. A proč jsem zmiňoval tu pomalou adaptabilitu? Nám se stává, že nás teď oslovují jako subjekty, který chtějí do e-commerce a využít ty situace s koronavirem a stává se to teď poměrně dost v poslední době, ale problém je v tom, že se to stává jako až teď. Jo? A teď se nám třeba stalo, že přišel za náma jeden potenciální zákazník a oni dodávají velkoobchodně různé věci jako pro domácnosti, vaření a tyhle ty záležitosti. A říkala, my bychom na to chtěli šlápnout a chtěli bychom jako i zkusit pořešit to B2C, protože teďkon lidi jako doma hodně vařejí a hodně to podporuje, tady ty domácí vaření a tyhle věci a bude o tom odbyt, tak my bychom toho chtěli využít. Tak jsem jim našel tenhle ten slide, který tohle znázorně hledano slova recept a ono to bohužel platilo tak někde jako do půlce června. Jo, teď už zase vaříme normálně, jako jsme vařili, protože nás tomu nikdo nic nenutí. A takovýchhle promarněných příležitostí je tam celá řada, proto jsem i zmiňoval, že ten nástup digitálu v tom B2B je mnohem pomalejší, opožděný a často tam dojíždíme na to, že ten klient vidí něco z B2C, nejlépe chodí s věcma z Alzy třeba, to je vděčný, a říkají, a oni to takhle mají, my bychom to chtěli taky. A říkám, tak to skopírujte celý ten web, jenom vyměňte logo. Jo? Takže často je opravdu potřeba se trochu dopředu zamyslet a zkusit probrat s někým, kdo se v tom digitálu jako orientuje ten business model, který zatím je. Ono to stojí peníze navíc, takže je to docela nesympatický. Jo?
ale je určitě lepší oslovit někoho, kdo se v tom digitálu pohybuje dřív, než chcete nastavit třeba PPCčka. Ono se vám to ve finále může docela zúročit i na různých uspořených nákladech potom a prací s těma jednotlivýma zákazníkama. Já bych úplně tak jako snadno řekl, když už řešíte, jaký budete mít nový portál nebo jak budete nové ty věci komunikovat, tak už v tu dobu je dobrý to zároveň začít řešit. Protože ta agentura se třeba může zapojit do toho procesu té tvorby toho portálu jako takový. On to tady i Dan zmiňoval, že my pro některé jejich klienty navrhujeme ty portály tak, jak vypadají, aby se tam právě křížily ty jednotlivé záležitosti. Já jsem